Jmenuji se Petr Hladík a kandiduji na brněnského primátora. Brno mám rád. Každý den pro něj pracuji a chci, aby se věci dotahovaly do konce. Spoustu se toho už podařilo, třeba v životním prostředí, sportu nebo školství. A další projekty máme připravené. Ale taky se něco nedotáhlo. Mladí se stěhují za Brno, protože tady není kde bydlet. Rodiče nemají další hřiště pro svoje děti, seniori, potřebují další místa pro rekreaci, odpočinek, nové lavičky. Územní plán máme z roku, kdy se začala vyrábět Felicie. Jezdit na kole po Brně se prostě nedá. Tohle je potřeba vyřešit. Nekandiduji sám. Mám kolem sebe silný tým lidí, které dobře znáte z vašich městských částí. Nechceme stát na místě. Chceme moderní Brno, ve kterém budou dobře žít i naše děti. Jmenuji se Petr Hladík a kandiduji na primátora, protože chci odvážné Brno.